Já ti můžu slíbit, že nikdo ti nemůže ani slíbit to, co já ti můžu splnit. A myslím, že to bude tak krásný, jako to bylo posledních 5 let. Kde začít? Ze základky, jestli jsem si něco odnes, tak jsem se poprvé v životě porval. V tom mladém věku, kdybys mě měl zabít, tak já jsem nedokázal ustoupit. Česko má prvního mistra světa v soubojích v kleci. Carlos Vémola se jako první český bojovník probojoval do UFC. Beastie Boy! Kde je pán domů? Já ne, víc. No, Lela. Natáčíme, myslíš, že by tam Lily mohla přestat zpívat? Tak to je na otec. Game over. Přicházím o rodinu, přicházím o Lelu. To byl zrazu úplně jiný Carlos. Rozbitý jak hračky. Žiju na práškách proti bolesti. To nemůžu natáhnout prsty. Od rána do večera trénuju. Pojď, dělej, pracuju. Média, stres, press, bau. Hodně lidí se bude možná o mě říkat, že jsem strašně sobecký, ale... Já mám hlad. Potom ten sport je. Zkusej pičoň žrat, vole! A já jsem takovej celý život. Ty vole, jsi pás přes kapsu. Kolik jsi tam nechal? Kolik chceš,